Dobrý den, dobré odpoledne u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se zaměříme na český jazyk, když ten bude pouze částí toho, co nás čeká. Vzdělávacích oblastí bude vícero. Podíváme se totiž na vzdělávací roli knihoven v aktuální době na to, co vám pedagogům mohou poskytovat. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provedou Jana Linhartová, ředitelka Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den. A také Pavlína Mazáčová, která působí na Masarykově univerzitě, konkrétně na Filozofické fakultě a úplně konkrétně na katedře informačních studií a knihovnictví. Dobrý den i vám. Dobrý den vám všem. Paní ředitelko, já jsem si se zájmem přečetla několik rozhovorů, které jste poskytla médiím. Ty se týkaly života knihovny. Vy se snažíte dělat maximum pro to, aby knihovna nebyla pouze takzvanou půjčovnou knih anebo časopisů. Těch aktivit je opravdu mnoho. Přibližte nám, prosím, více ze života knihovny. Co zajímá právě třeba novináři anebo veřejnost? Vy jste totiž největší vzdělávací institucí v regionu a také ty aktivity jsou pro tento veřejný prostor, ty aktivity jsou zdarma. Tak co je takové nejvíce lákavé, i když vím, že těch aktivit je opravdu hodně? Tak ještě jednou dobré pozdní odpoledne všem. Předem bych chtěla poděkovat za pozvání a možnost prezentovat knihovny ve vašem projektu. A vlastně, jak jsem se já v knihovně vzala, je docela pro mě takový malý zázrak, protože jsem bývalá učitelka, 25 let jsem působila ve školství a z toho 10 let jsem dělala ředitelku jedné základní školy tady v Ústí nad Labem. A když jsem byla oslovena, jestli bych nechtěla řídit knihovnu, tak to pro mě byla velká výzva, ale vůbec jsem nevěděla, do čeho jdu. A dneska po 5 letech jsem moc ráda za to, že jsem se té pozice zhostila tak, jak jsem se zhostila, a ještě víc mě těší, že mohu lobovat nejenom za naší knihovnu, ale za všechny české knihovny i spolu se svojí kolegyní Pavlínou Mazáčovou, protože knihovna je úžasná instituce s velkým potenciálem nejenom v současné době, ale myslím si, že byla tím tou úžasnou institucí před 100 lety, je i dnes a věřím, že i bude v dalších letech. Já jsem svým zaměřením tělocvikářka, speciální pedagogka, učitelka prvního stupně, takže taková všeho chuť. A to, co mi chybělo ve škole, se snažím teď připravovat pedagogům a dalším pracovníkům, kteří pracují s dětmi na stříbrném podnose. Takže já si myslím, že většina těch knihoven takto funguje. A vlastně v knihovně, to, že knihovny půjčují knížky, tak to všichni vnímají jako stabilní funkci knihovny, ale dneska už tomu není tak. A knihovny se staly vlastně komunitními centry, centry pro celoživotní učení a vzdělávání. A naše knihovna například nabízí i půjčovnu nářadí, polytechnickou dílnu, klubovnu pro maminky s dětmi a hernu spíš pro maminky s dětmi a klubovnu pro seniory. A samozřejmě nejsme sami, těch aktivit je velmi mnoho. A o tom, co vlastně knihovny dnes nabízejí, že už to opravdu nejsou jenom půjčovny knih, tak o tom se vlastně dnešní posluchači dozví v mé prezentaci. A budeme tady konkrétní, těch ukázek je tam mnoho. Zeptám se Pavlíny Mazáčové, jak by dnešní webinář shrnula, co možná je jeho cílem nebo hlavním poselstvím právě pro dnešní cílovou skupinu. Odpustíte mi to označení pro pedagogy, pro učitele. Knihovny a pedagogové 21. století, jak to jde dohromady? Také já vám děkuji moc za otázku a zároveň za pozvání do této zajímavé a úžasné aktivity. Možná to není náhoda, ale také já jsem vlastně původní profesí učitelka, stejně jako paní ředitelka Linhartová, ale pohybovala jsem se v prostoru humanitních věd, protože jsem učila dlouhá léta na střední škole latinu a češtinu, jsou to moje takové dvě tradiční role, a řídila jsem jedno humanitní gymnázium, takže vlastně k českému jazyku mám velmi blízko a stále se snažím držet krok s českým jazykem, byť jsem se vlastně přesunula posledních 10 let do oblasti knihovnictví a teď kopu spíše za knihovníky, a jsem za to moc ráda, že v tom týmu knihovníků jsou tak úžasní lidé, jako je právě paní ředitelka Linhartová.
A co se týká toho dnešního tématu, tak myslím si, že můžu mluvit za nás za obě, že neseme zkrátka knihovny v náručí do škol a budeme se snažit vlastně pedagogům, kolegům, kteří nás dnes poslouchají, ukázat, jaké perspektivy knihovny pro školní prostor mají, jak blízko je z knihovny do školy a zároveň ze školy do knihovny. A konkrétně já budu chtít vlastně předložit k přemýšlení, k úvahám to, kdo vlastně knihovně pracuje, kdo vzdělává, kdo se může stát partnerem učitele a jak to partnerství potom může v konkrétních případech vypadat a to budou vlastně i ty ukázky dobré praxe, které máme v prostoru mezi knihovnou a školou momentálně už k dispozici a o nich bych chtěla promluvit a budu určitě ráda, když se k těm tématům potom i v diskuzi vrátíme. Právě když zmiňujete diskuzi, tak na ní bude prostor na konci vaší přednášky, respektive dvou prezentací. Prosím jako vždy, aby účastníci psali své dotazy, určitě se jim budete věnovat. Já děkuji také za krásnou metaforu, jak nosíte knihovny na tácu rovnou do škol, mohl by to být titulek k dnešnímu webináři. Já tedy přeji, aby byl co možná nejvíce přínosný. Krásné odpoledne a za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Děkuji, že jste si na nás udělali čas. A předávám slovo. Budeme se bavit o vzdělávací roli knihovny ve 21. století a mou částí bude pohled dovnitř, do knihovny, do prostoru, kde se vyskytuje učící knihovník, což je významná persona knihovny, která vlastně určuje vzdělávací potenciál a vzdělávací roli té dané knihovny a podíváme se tedy do toho, jak učící knihovník pracuje, jakým způsobem rozvíjí kompetence a gramotnosti žáků pro 21. století a jakými konkrétními výstupy můžeme jeho práci ve spolupráci s učiteli vlastně popsat a nabídnout také vám ostatním, které toto téma zajímá, kteří byste si chtěli vyzkoušet nějaké nové přístupy ve své výuce, především to znamená tedy ve výuce českého jazyka a literatury. Začnu takovým nějakým oslým můstkem, který bychom mohli udělat mezi školou a knihovnou. Myslím si, že je důležité říci, že stejně jako vzdělávací prostředí formální, to znamená školy a jejich učitelé, také knihovny vnímají to, co se aktuálně děje v českém vzdělávání a samozřejmě i knihovníky, kteří se věnují učení, vzdělávání, zajímá to, jak je formulováno současné školství a jakými změnami prochází. Mě samozřejmě zaujaly dva strategické cíle, které jsou formulovány ve strategii vzdělávací politiky České republiky do roku 2030, protože tyto dva strategické cíle jsou zároveň cíly, jež jsou přirozenými také pro knihovny. Máme-li v tom prostoru vzdělávání se snažit o to, abychom rozvíjeli kompetence žáků potřebné pro život v tom současném světě a také ve světě budoucím, o kterém toho moc nevíme, protože se rozvíjí překotně. A máme-li se snažit o to, aby se snižovaly nerovnosti v přístupu ke vzdělávání dětí z různých perspektiv, tak vlastně tohle jsou strategické cíle, které už dlouhodobě plní také knihovny. A tím si myslím, že knihovny také můžou velmi dobře vstupovat do toho prostoru celoživotního učení, protože pokud mají podobné cíle, jako má škola, tak se v mnohem shodneme a v tu chvíli, když máme společné cíle, tak je dobré a užitečné se potom bavit o tom, jak ty cíle vlastně můžeme naplňovat. V minulém roce bylo podepsáno memorandum o spolupráci mezi Ministerstvem školství a Ministerstvem kultury. Bude o něm hovořit paní ředitelka Linhartová, takže zase to teď beru spíše jako nějaký další oslý můstek, protože tady to memorandum si vytklo velké množství zajímavých a důležitých krátkodobých i dlouhodobějších úkolů a cílů. A mezi ty klíčové patří právě vytváření společenství praxe učitelů a knihovníků ve vzdělávání žáků. My se tady bavíme samozřejmě především o žácích, o dětech, o studentech, ale knihovna ve svém portfoliu vzdělává také jiné cílové skupiny. Ale tady v tomto kontextu opravdu se snažíme, abychom to propojování formálního a neformálního vzdělávání také my v knihovnách považovali za důležitý cíl a abychom se snažili vlastně jednak dávat o tom, jak knihovny to propojování dělají vědět,
Proto je vlastně také i ten dnešní webinář. A abychom také dokazovali, že to propojování je funkční a má význam nejenom systémově na nějaké velké úrovni, ale také v každém městě, každé obci, kde knihovna se školou existuje a kde se dokáží oba aktéři, tedy knihovníci, učitelé, společně domluvit a dělat pro své žáky, pro děti v daném místě to nejlepší v rámci jejich celoživotního učení. Knihovnu je možné vnímat mnoha způsoby. V úvodu o tom už hovořila paní ředitelka Linhartová a určitě o tom ještě budeme dnes mluvit. Pro mě je knihovna samozřejmě nejenom bezpečný prostor pro každého, ale také je to velké množství různorodých informačních zdrojů. Dívám se teď na knihovnu jako na prostor, který opravdu má co dát současnému vzdělávání a má co dát vlastně škole. A chceme-li, aby žáci ve škole se rozvíjeli především v tom, jak pracovat s informacemi, aby si je dokázali využít nejenom pro ty školní účely, ale také pro svůj každodenní život, tak určitě knihovna je v tomto směru velkým pomocníkem. Jednak přistupujeme v ní ke zdrojům fyzickým, to znamená k fondu, který knihovna má, ale také ke zdrojům elektronickým, to znamená k nejrůznějším množstvím ověřených zdrojů, jichž knihovna je, tedy garantem. V tomhletom směru si myslím, že může být knihovna velmi dobrou platformou spolupráce pro školu, pro učitele napříč vzdělávacími obory, napříč předměty, tak jak si je ve škole dokážeme představit. Pro mě je také knihovna samozřejmě místem, kde se žáci chodí, kam se učí, chodí učit. My tomu říkáme informační vzdělávání, je to takový pojem, který se v knihovní praxi osvědčil a existuje už několik desítek let, protože vzdělávání v knihovnách není novinkou, ale myslím si, že tak posledních 5-7 let se o informačním vzdělávání hodně hovoří. Právě proto, že se dostává do centra té spolupráce knihovny a školy a že se začíná daleko více dbát na to, jaká témata do informačního vzdělávání patří. Jak ho vlastně designovat, jak získat učitele pro to, aby informační vzdělávání probíhalo na míru dané škole, na míru žákům, na míru školnímu vzdělávacímu programu. Aby to zkrátka bylo vzdělávání, které je součástí školního vzdělávání a zároveň ho také rozšiřovalo, doplňovalo a umožňovalo vlastně v knihovně zažít takové vzdělávací zážitky, které třeba škola z nějakého důvodu neposkytuje, a také, aby vlastně škola mohla být otevřena ven do toho neformálního prostoru a ten můstek mezi školou a knihovnou byl vlastně takový jemný, každému přístupný a zároveň vlastně dostupný. Zároveň je důležitou osobou knihovny právě učící knihovník. To je zkrátka knihovník, který velkou část nebo určitou část svého profesního profilu má zaměřenu právě na učení, na vzdělávání. A když bychom se podívali do jakékoliv knihovny, tak bychom viděli, že učící knihovníci jsou velmi různorodí, věnují se různým cílovým skupinám, ale z velké většiny jsou to knihovníci, kteří se velmi rádi věnují vzdělávání žáků a studentů. Od mateřské školy počínají opravdu cíleným vzděláváním dětí ve školkách až po studenty, vysokoškoláky. A tady už jsme samozřejmě v té knihovně akademické, která nás dnes asi až tolik nezajímá, ale i ona vlastně poskytuje vzdělávací aktivity třeba pro středoškoláky ve chvíli, kdy se bavíme o nějakých pokročilejších dovednostech, třeba v práci s informacemi. Takže vlastně to portfolio toho, jak pracuje učící knihovník, je celkem široké a je v něm velké množství aktivit, které toho učícího knihovníka vlastně profilují. Takže učící knihovník, je to zkrátka významná persona knihovny a já ji vlastně dnes přináším vám, učitelům, jako parťáka, který může být velmi důležitou osobou také pro vás, pro vaše aktivity, které se svými žáky třeba plánujete, kterými byste chtěli třeba obohatit nebo rozšířit ten stávající svůj vzdělávací proces. Proč je žádoucí vlastně více o učícím knihovníkovi vědět? Protože je to člověk, který často je také třeba profesí pedagog, to znamená má i formální pedagogické vzdělání. Pokud ho nemá, tak je to člověk, který prošel mnoha certifikovanými kurzy, které se týkají pedagogických, didaktických dovedností,
Je to člověk, který zná svou cílovou skupinu, protože s dětmi, se žáky je dennodenně v kontaktu a také dokáže velmi dobře reagovat na jejich individuální potřeby. Takže je to člověk, který si myslím, že může opravdu velmi dobře vstupovat do terénu toho vzdělávacího prostoru. Navíc je to kurátor odborných zdrojů, to znamená, má přehled o tom, jaké tituly vycházejí, má přehled také o tom, co se týká publikační, citační etiky, vyzná se v práci s informacemi, to znamená, že je to člověk, který má rozvinutou informační gramotnost. Tohle jsou všechno vlastně důležité perspektivy, kterými je potřeba do prostoru učícího knihovníka vlastně vstupovat. Co se týká jeho vzdělávacího portfolia, které se samozřejmě stává i tématem pro knihovny. My se bavíme, a v prostoru vzdělávacím obecně je často skloňováno slovo gramotnosti, kompetence. Pro knihovny tohleto jsou důležitá slova, protože má-li knihovna vzdělávat současné dítě, současného žáka, tak určitě je potřeba zaměřit pozornost právě na gramotnosti a kompetence pro 21. století. Co mezi ně patří? Myslím si, že vám pedagogům tady toto není potřeba připomínat a jsme-li tady ve většině učitele českého jazyka a literatury, tak určitě je zřejmé, že budete říkat, nebo že pojmenujete jako první tu gramotnost čtenářskou. Ano, bez pochyby a i to je prostor, který dokáže knihovna velmi dobře doplňovat. Já bych ale chtěla více mluvit o informační gramotnosti. A to proto, že je to vlastně taková průřezová gramotnost, která se v současné době i díky revizím RVP, které probíhají, více dostává vlastně do prostoru celého toho vzdělávacího procesu, napříč předměty. Protože cílem vlastně informační gramotnosti je, aby se žák dokázal vyznat v informacích, dokázal si je najít, dokázal je vyhodnotit. Dokázal nad těmi informacemi kriticky přemýšlet, dokázal s informacemi také pracovat tak, že je dokáže sdílet, vytvářet nějaké nové sdělení. Dokáže vlastně také informace přetavovat v nějaké nové poznatky, ale zároveň si je vědom toho, že informace je něco, co někomu patří a obezřetně a s respektem k autorským právům a autorskoprávním aspektům s těmi informacemi dokáže také takto zacházet. Informační gramotnost je gramotností, která prostupuje vlastně celé to školské prostředí a je to podle mě také doména knihovníků a knihoven, právě protože knihovny jsou garanty informací a práce s nimi. Proto je určitě žádoucí ve chvíli, kdybyste chtěli více pracovat na rozvíjení informační gramotnosti svých žáků i v hodinách českého jazyka, komunikace, literatury, tak přemýšlet právě i nad tím směřováním, nad tou perspektivou, kterou přináší informační gramotnost. K tomu, jak s tímto tématem pracovat, už existuje dnes několik publikací odborných, které vám tady jenom tak ukazují zatím, máte je i v odkazech a jsou to vesměs publikace, které vznikaly v projektech celorepublikových v projektovém období OPVVV a konkrétně já se svými kolegy jsme vlastně autory publikace, která se nazývá Informační gramotnost teorie a vzdělávací praxe a v této publikaci je přístupnou formou učitelům jednak vysvětlen pojem informační gramotnost, ale jsou tam nabídnuty metodiky, využití určitých témat, rozvíjení informační gramotnosti v různých vyučovacích hodinách. Co jimi hodiny českého jazyka, ale také dalších předmětů, opravdu napříč kurikulem. Takovéto metodické publikace si myslím, že můžou být takovým vhodným vstupním místem pro někoho, kdo se chce informační gramotností více zabývat, protože jsou určeny přímo vám učitelům. Vznikly v projektu, který byl zaměřen na učitele, na práci s učiteli, učitelé všechny tyhle ty metodiky zkoušeli, takže je to vlastně cesta, jak s tou informační gramotností se stát větším kamarádem, jak ji třeba více vnímat jako důležitou pro tu svoji pedagogickou práci i v těch humanitních předmětech. Co je ale ještě klíčovější a proč tu vlastně dnes mluvím, tak je uvědomění si toho, že na rozvíjení těch kompetencí a gramotností žáků se vlastně může ideálně podílet knihovník společně s učitelem. Mluvila jsem o učícím knihovníkovi, takže ten pojem klidně můžeme používat dál.
protože je zřejmé, že je to tedy knihovník, který především vzdělává. A ve chvíli, kdy vstupuje do partnerského kontaktu pracovního s učitelem, tak z toho může vzniknout velmi mnoho dobrého. A jedno z těch dober, která vznikla na úrovni celorepublikové, tak bych vám teď ráda představila a nabídla vám nějaké sdílecí příležitosti, jak s těmi výstupy o tom pracovat. Projektem, který vlastně jako první, myslím si, že to můžu říci, na systémové úrovni v České republice ukázal, že spolu knihovníci a učitelé můžou dobře spolupracovat a vytvářet funkční vzdělávací materiály, je v minulém roce skončený projekt, co nebylo v učebnici. Projekt se tak jmenuje, protože vlastně jsme se snažili ukázat na témata a oblasti, které můžou být na úroveň těch učebnicových skutečností, součástí a obsahem vzdělávání v knihovnách, které je ale designováno nejenom knihovníkem, ale učitelem ve spolupráci s knihovníkem. Takže každý z těch dvou aktérů toho vzdělávacího prostoru, jak z toho formálního, tak z toho neformálního, do těch materiálů, které společně vytvářeli, vnášel to své know-how. Projekt běžel 3 roky, probíhal vlastně po celém území naší republiky, ve více než 20 městech nebo větších obcích, kde se tvořily takové malé pracovní týmy, vždycky minimálně ve dvojici učitel a knihovník. A ten projekt vlastně vytvářel 9 takových velkých vzdělávacích programů, každý v rozsahu 16 vyučovacích hodin, to znamená v cílovém stavu vzniklo 144 vyučovacích hodin, jejichž tematická zaměření jsou velmi různorodá, od přírodopisu přes dějepis, literaturu, ale spojuje je právě to, že se v nich vyskytují vždycky nějaké rozvojové aktivity, které jsou zaměřené především na informační gramotnost. S propojením s gramotností čtenářskou, ale také třeba s gramotností mediální, tak jak se to nabízelo i s ohledem na cílovou skupinu těch žáků. Ten projekt vlastně ukázal, že je možné vlastně vytvořit společně takové vzdělávací programy. Ony byly nejenom vytvořeny, byly k nim vytvořeny také podrobné metodiky ke každé vyučovací hodině, ale byly také pověřeny, odpilotovány, takže vlastně prošly mnoha a mnoha zkouškami s dětmi, s učiteli a knihovníky, kteří se na tom všem podíleli. Vzniklo tedy 9 vzdělávacích programů ve 3 takových velkých modulárních celcích. Já vám je tady je vidíte na tom slajdu, máte je tam šipkou jaksi zdůrazněné. A je vidět, do jakých vlastně směrů ty jednotlivé vzdělávací aktivity směřovaly nebo byly zaměřeny. Tak ten první okruh se týkal spíše takové literárně knihovnické oblasti a byl nazván Na cestě od autora ke čtenáři knihovně. Cílem bylo, aby se žáci vlastně seznámili s knihovnou, aby porozuměli tomu, jak knihovna funguje, ale také, aby dokázali v knihovně si najít a různým způsobem zajímavým pracovat s publikacemi, s fondem a s knihovníkem. V tom druhém okruhu s informacemi k lepšímu celoživotnímu učení, tam jsme se snažili oslovit už trošku starší děti, nejenom ty maličké na tom prvním, nebo v té první třídě, ale už druháky, třetíáky a hlavně čtvrtáky a na druhém stupni. A chtěli jsme, aby se žáci díky tady těm programům více seznámili s tím informačním prostorem. To znamená, aby byli schopni opravdu přemýšlet nad tím, co je to informace, aby byli schopni vlastně také používat určité metody pro různorodou práci s informacemi. Takže se nám do toho, do těch programů vlastně vnesli metody kritického myšlení, které také určitě používáte a zajímavým způsobem jsme se snažili s těmi tématy pracovat. No a ten třetí okruh, ten ukázal cestu k tomu, jak knihovna může jako instituce pomoci žákům, kteří touží po nějakém badatelství, kteří touží více dohloubky pracovat na nějakých tématech, rozvíjet své talenty, ale jak se to dá vlastně dělat také v heterogenní třídě, ve které jsou různé děti. Takže vznikl ten třetí okruh, bádám v knihovně a píšu svůj odborný text, který jsme zaměřili zase spíše pro ty starší žáky až do prostoru střední školy, kde už děti často píší nějaké odborné práce, ročníkové práce a tak dále a potřebují s informacemi umět relevantně interagovat. Co se týká toho edukačního paradigmatu celkového, protože vznikal ve spolupráci knihovníka a učitele, tak samozřejmě obsahuje velkou spoustu
směrů, které jdou jak z knihovny, tak se školy. Snažili jsme se, aby všechny metodiky, které vznikly, tak byly postaveny na aktivním učení, na využívání konstruktivistické výuky, na využívání trojfázového modelu EUR, aby tam bylo dostatek aktivit ve skupinách, ve dvojicích, aby ty jednotlivé metodiky obsahovaly dostatek reflektivních částí, kde se děti mohou také sami vyjadřovat evaluace, aby byla také součástí. To znamená, aby ty všechny metodiky obsahovaly opravdu moderní přístup k výuce. Myslím si, že se nám to podařilo a že i evaluace, které celý projekt provázely, takže jsou toho důkazem. Cílem tedy bylo nabídnout takový vzdělávací program, který by reflektoval ty současné potřeby vzdělávání, tak jak jsou vnímány i v těch změnách, které se dějí. V závěrečné části svého výstupu bych vám chtěla teď jenom nabídnout takový krátký exkurs do těch jednotlivých vzdělávacích programů z těch 9, které jsme vytvořili. Vybrala jsem jenom některé z nich, abyste si udělali představu, jak takový vzdělávací program vypadá, a samozřejmě potom nechám vaší pozornosti, abyste si je případně prostudovali a využili je pro svou každodenní potřebu ve škole, tak jak uznáte za vhodné. Například program Na cestě od autora ke čtenáři knihovně, který byl zaměřen pro žáky od 3. do 5. třídy, tak ten vlastně byl udělán tak, že se děti seznámili s knihovnou jako s institucí. Snažili jsme se udělat ten program tak, aby děti získali pozitivní vztah ke knihovně, ke čtení, ke čtenářství, abychom vlastně ukázali knihovnu jako místo, kde se děti mohou setkat s literaturou, s informacemi, se zajímavými příběhy, také se spisovateli, hudbou a mluveným slovem, kde tedy mohou zažít spoustu dobrého a zajímavého. Ten program je postaven jako 16-hodinový, je tam tedy 16 jednotlivých vyučovacích hodin a k ním jsou přidány metodiky pro vzdělavatele, to znamená buď pro učícího knihovníka nebo pro učitele. Každý ten vzdělávací program má také sadu pracovních listů, interaktivních aktivit, také klíče k řešení. To znamená, je to takový kompletní balíček, který stačí jenom otevřít a vzít si z něho to, co potřebuju. Nejsou nutné žádné úpravy. Zkrátka je to všechno odpilotováno na té cílové skupině, pro které to bylo určeno. Ten další program, který vznikl zase v rámci toho druhého modulu s informacemi k lepšímu celoživotnímu učení, i ten jsme se snažili zaměřit na stejně staré děti, takže nás zajímalo, jak vlastně stejně staré děti budou pracovat právě v tematicky různorodých programech. A tento jsme dělali jako dvouhodinovky, protože jsme jako základ toho vzdělávacího obsahu dali vlastně přírodopisná témata. To znamená, na základě rozvoje přírodopisného vzdělávání se děti zároveň učili i pracovat s informacemi. To znamená, je tam spousta aktivit na vyhledávání, porovnávání, vyhodnocování zdrojů, tvorbu nějakých nových sdělení, jednoduchých infografik. A jsou tam zase takové nástroje, které odpovídají věku těch žáků, a zase to všechno bylo děláno ve spolupráci knihovníka učitel, takže oba ty světy se tam krásně propojují. Stejný program jsme také se snažili obsahově nasadit i pro starší žáky na druhém stupni základní školy, to znamená, už to jsou deváťáci, osmáci, jejich přemýšlení a kognitivní vývoj je samozřejmě už daleko jinde. A i tento vzdělávací program reflektuje potřebu vést žáka k větší schopnosti pracovat na různých úrovních s informacemi. Tady už jsme se snažili, aby žáci cíleně rozvíjeli své informační dovednosti také na základě aktivního přístupu k různým metodám učení. Zařazovali jsme tady metody kritického myšlení, ale také práci s časovými osami, ale různé i kreativněji pojaté aktivity. Tento vzdělávací program byl také zaměřen hodně na propojování čtenářské, informační a mediální gramotnosti, protože celý ten obsah jsme zaměřili do toho prostoru moderní historie a žáci se vlastně seznamovali s tím, jak to u nás bylo v období 80. a 90. let. Takže tady vidíte třeba ukázku takových jednotlivých vzdělávacích aktivit, které jsou do toho programu zasazeny. Ten třetí modul, Bádám knihovně a píšu svůj odborný text, jsme pilotovali především na kategorii žáků středoškoláků, kde jsme si zacílili tuto skupinu právě, protože jsou to žáci, kteří by měli už být schopni napsat odborný text na nějaké téma a projít si základy publikační, citační gramotnosti,
která se jim určitě může hodit v dalších fázích jejich života, jejich studia. Takže jsme se zaměřili na témata opravdu taková, aby žák dokázal najít si téma pro svoji práci, s tím tématem potom v různých směrech pracovat a sestavit odborný text tak, aby ho dokázal také prezentovat, obhájit a dostal na něj také relevantní zpětnou vazbu. Čili zase spousta dovedností, která je v těch 16 hodinách ukryta, jsou dovednosti, které se žákům hodí do jejich běžného života, ale také do studia. Tady zase je ukázka jenom drobná toho, jak vypadaly ty jednotlivé materiály. Je to zase velké množství nejrůznějších podkladů, pracovních listů, kvízů, i nejrůznějších návodů, jak pracovat s různými oblastmi informační gramotnosti, kterou vlastně tematicky do tohoto vzdělávacího programu vnášel především knihovník. Učitel tomu dával potom spíše tedy tu metodickou podporu a společně to potom dotvářeli do úplně optimálního tvaru, aby byl přístupný těm cílovým skupinám, se kterými se pracovalo. Takže zájem o informační gramotnost se tady ukázal i z hlediska učitelů jako velký. Pro spoustu učitelů to bylo nové téma, zjišťovali vlastně i to nové pojmosloví, protože v tom školním prostředí se donedávna informační gramotnost vůbec jaksi neformulovala, nebylo to téma, které se řešilo a my jsme považovali za důležité otevřít vlastně i učitelům tento tematický prostor, aby se s ním mohli seznámit a společně s knihovníky na toto téma komunikovat, sdílet svoji praxi a také samozřejmě vytvářet ty materiály, které budou užitečné pro žáky. Velmi se vše, co jsem teď naznačila, osvědčilo a ten projekt ukázal, že je nosný, že ty výstupy, které vznikly, určitě jsou přínosné a užitečné, že vlastně dokáže učitel s učícím knihovníkem velmi dobře pracovat, rozvíjet kompetence a gramotnosti žáků od opravdu školky, předškolního zařízení až po tu střední školu a že pokud ti dva společně komunikují cíleně a umí si vlastně odpovídat na různorodé otázky, tak dokáží vytvořit vzdělávací programy, které jsou na míru a které reflektují tu současnou potřebu vlastně vzdělávání dítěte 21. století, které je teda digitálním domorodcem, to znamená s technologiemi, je opravdu velký kamarád, ale ten vzdělávací program v každém tom modulu, který jsme vytvořili, nabídl těm žákům právě práci s takovými nástroji a technologiemi, které především byly určeny učení. A tím vlastně také jsme ten program se snažili jaksi formulovat, aby i děti, které pracovaly potom s technologiemi v rámci těch jednotlivých lekcí, tak aby si uvědomovali, že vzdělávací technologie můžou být jednak ke hraní, ale ta hra může být zároveň také učivem. Takže ten projekt, co nebylo v učebnici, je takovým pilotním projektem, z něhož si myslím, že se dá v současné chvíli velké množství jednak dobrých zdrojů čerpat do výuky, ale dá se také uvažovat o tom, že jednotlivé výstupy je možné využít i například v šablonách, které momentálně jsou otevřené pro školy a které umožňují, aby školy v rámci své šablony pozvali třeba i knihovníka ke spolupráci a umožnili spolupracovat těmto dvěma aktérům třeba na úrovni nějakých projektových dnů, projektových aktivit. Takže tolik za mě představení jednak tedy tématu informační gramotnosti jako něčeho, co průřezově zasahuje do všech vyučovacích předmětů a zároveň tady příkladu dobré praxe, který s informační gramotností pracuje a umožňuje vlastně nad ní přemýšlet jako nad tématem, které do výuky je vhodné. Děkuji za pozornost. Tady jsou potom na mě nějaké kontakty, ale pokud ještě bude čas na diskuzi, tak se určitě ještě pobavíme tady osobně. Předávám slovo paní ředitelce Linhartové. Já vás všechny zdravím, moc děkuji paní doktorce za její prezentaci. Já bych vám ráda představila tu svou prezentaci trošku z jiného pohledu. Paní doktorka to vzala opravdu z pohledu toho, co si myslím, že je nejdůležitější, aby knihovny získaly vlastně zrovna podobnou pozici, jako mají muzea a galerie, protože v muzeích i v galeriích působí nyní v současné době muzejní edukátoři a v knihovnách učící knihovníci chybí.
Já si myslím, že jedno z těch cílů, co očekávají knihovny od podpisu memoranda o mezirezortní spolupráci, tak je právě získání té pozice učícího knihovníka do knihoven. Mě velmi potěšilo, že se knihovnám po více než 20 letech podařilo podepsat memorandum o mezirezortní spolupráci a shodou okolností se podepsalo předvečer knihovnické konference, která probíhá každoročně na pedagogické fakultě v Olomouci. A vlastně podepsali ještě oba dva bývalí ministři, ministr kultury pan Zaorálek a ministr školství pan Plaga. A pan Zaorálek vlastně přijel na tuto konferenci všem knihovníkům oznámit, že memorandum je podepsané a teď už se jenom očekává, jak bude naplňováno. Já sama musím říct, že oba dva noví ministři memorandum vzali opravdu vážně a první mezirezortní skupina, kterou zvolili noví náměstci obou ministrů, se sešla již 1. listopadu a od té doby jsme se sešli jednou naživo, jednou online a nyní nás v květnu čeká třetí schůzka opět naživo. Témata jednání té mezirezortní skupiny si určují právě členové té mezirezortní skupiny a já musím říct, že mě i paní doktorku oslovil pan docent Štěpánik, který vlastně je členem té mezirezortní skupiny a požádal nás právě o to, abychom vám, pedagogům a učitelům, představili knihovny tak, jak v současné době vypadají a jak působí ve 21. století. V době, kdy se formovala strategie vzdělávací politiky 2030+, vznikala i koncepce knihoven České republiky. A tak, jak říkala paní doktorka Mazáčová, hlavním úkolem koncepce rozvoje knihoven České republiky je vlastně postavit knihovny na třech základních pilířích. Knihovny by měly být pilíře občanské společnosti a přirozená centra komunit. Knihovny by měly být vzdělávacími a vzdělanost podporujícími institucemi a knihovny jsou také správci kulturního a znalostního bohatství. A když se kouknete na koncepci knihoven a hlavní cíle strategie 2030+, tak jak jste viděli v předešlé prezentaci, tak ty strategické cíle s těmi pilíři knihoven jsou vzájemně provázány a ve své podstatě navazují na všechno to, o čem hovořila paní doktorka Mazáčová. Já bych chtěla vám učitelům představit to, jak vlastně funguje síť knihoven a jak je ta síť knihoven napojená na síť školských poradenských pracovišť v České republice. To znamená pedagogicko-psychologických poraden a speciálně pedagogických center. Knihovny, to možná mnozí z vás nevědí, tvoří síť, která je největší sítí knihoven na světě. A většina těch knihoven v té síti patří pod rezort Ministerstva kultury České republiky. Dvě největší instituce, které nás vedou, nebo spíš ta jedna hlavně Národní knihovna v České republiky, která sídlí v budově Klementína u Karlova mostu, a druhá Moravská zemská knihovna v Brně, tak tyto dvě knihovny zřizuje přímo Ministerstvo kultury České republiky. Ale například Národní technickou knihovnu zřizuje Ministerstvo školství. Nás knihovny, krajské knihovny, protože já působím v krajské knihovně, tak metodicky vede Národní knihovna České republiky a my naopak krajské knihovny metodicky vedeme síť pověřených knihoven v jednotlivých regionech. A zároveň pod pověřené knihovny patří právě ty veřejné knihovny. Takže tak, jak máme pedagogicko-psychologické poradny, které mají vlastně svého hlavního garanta v Národním pedagogickém institutu, tak poté působí v rámci těch poradenských pracovišť ředitelství v jednotlivých regionech
a v těch jednotlivých regionech pod ty pedagogicko-psychologické poradny spadají právě jednotlivá pracoviště těch pedagogicko-psychologických poraden. Já jsem, když jsem nastupovala do knihovny, o těchto věcech vlastně neměla až tak moc tuchy, ale vlastně začala jsem přemýšlet, proč už dávno spolu nepracují právě ty pedagogicko-psychologické poradny spolu s těmi krajskými knihovnami, protože ty krajské knihovny mají dosah právě na ty větší knihovny ve městech a právě i na ty menší knihovny v těch menších městech. Na základě toho, co jsem zjistila, tak nás napadla taková ve spolupráci s paní doktorkou Zapletalovou taková věc, že vyhláška 27, která mluví o půjčovnách pomůcek, tak vlastně by těmi půjčovnami v budoucnosti mohly být právě ty knihovny. Já jsem vám tady nechala odkazy ze stránek Národní knihovny České republiky na to, jak má vypadat standard pro dobrou knihovnu, jak mají vypadat služby knihoven a jak má vypadat i dobrý knihovní fond. Takže to, co jsem mluvila, o čem jsem mluvila, tak máte tady v těch třech slidech. A nyní bych vám chtěla představit stěžejní projekt českého knihovnictví a to je provoz portálu knihovny.cz, který provozuje Moravská zemská knihovna. Ve své podstatě je z tohoto portálu přístup z jednoho místa ke všem tištěným i elektronickým fondům knihoven, které jsou v portálu zapojené. Naším takovým přáním je, aby do roku 2030 byly všechny knihovny na jednom knihovním systému, aby síť českých knihoven měla jednu průkazku do knihovny a aby ve své podstatě fungovalo všechno právě z takového jednoho portálu. A největší výhodou toho portálu je, že má lepší výsledky vyhledávání, že má skvělé citace u záznamů knih a že vlastně zpráva čtenářského konta z více knihoven prochází v jednom rozhraní. Odkaz na portál máte v prezentaci, ale pro mě je důležité to, co mi zdůraznil před touto prezentací správce portálu pan Martin Krčál, který vlastně pro každého, kdo má zájem, ať je to učitel nebo běžný uživatel knihovny, tak může požádat o vlastně online webinář k tomu, jak portál knihovny.cz využívat. Portál byl velmi využívaný v době covidu, kdy knihovny zde sdílely portál knihovny proti viru. A v současné době portál spravuje stránku knihovny pro Ukrajinu a vlastně z jednoho místa, z jednoho rozcestníku, jak běžný uživatel, tak i všichni učitelé získají spoustu informačních materiálů i edukačních materiálů pro práci s dětmi ve školách. Takže tento portál já doporučuji všem učitelům, kteří potřebují zjistit nové informace teď v současné době pro výuku dětí z Ukrajiny. Dále bych chtěla mluvit o našem poradenském a edukačním centru. Já se chci zeptat, jestli teď ta prezentace funguje. Ano. Ano. Já bych dále chtěla mluvit o našem poradenském a edukačním centru v Severočeské vědecké knihovně v Ústí nad Labem, které vzniklo v roce 2019, dostalo přezdívku PEC a mluvíme o něm jako o PECce a v roce 2019 získalo toto centrum ocenění od ministra kultury za významný knihovnický počin v kategorii knihovna roku a v rámci tohoto poradenského edukačního centra jsme se zapojili do projektu IKB2, který nyní vytváří webovou aplikaci databáze pomůcek, která prochází pilotáží v našem regionu a rádi bychom, aby od roku 2024 právě tato webová aplikace fungovala na portálu knihovny.cz. Tato databáze by měla propojit knihovny
ta školská poradenská zařízení, všechny druhy škol od mateřských přes základní, střední, měla by fungovat i pro studenty pedagogických fakult a měly by v ní být napojeni a zapojeni i výrobci učebních pomůcek. A chtěli bychom, aby v rámci legislativních změn v rámci vyhlášky 27 z roku 2016 se knihovny mohly stát místem pro zápůjčky pomůcek a vlastně každá ta krajská knihovna by byla takovým stěžejním místem pro oskoušení si těch učebních pomůcek, tak i zároveň pro propojení škol v tom daném regionu a ve své podstatě by se tím ušetřilo spoustu finančních prostředků. Já jsem vám sem do té prezentace dala úvodní stránku té naší webové aplikace, na kterou bude od příštího měsíce přístup z našich webových stránek. Nahoře bude vlastně propojení na celou Českou republiku. V těch novinkách půjdou ty nové učební pomůcky, které právě jdou na trh a mohou je využívat jak školy, tak i další školská zařízení. Bude tady krátká informace o projektu a pomůcky budou přesně označené tak, aby odpovídaly jak sluchově postižení, tak zrakově postižení a aby odpovídali i dělení pomůcek podle vyhlášky 27. Součástí té webové aplikace bude i prostor pro dotazy. To znamená, že každý učitel, který bude chtít vědět odpověď na otázku týkající se nákupu pomůcky nebo nějaké práce se specifickým dítětem nebo třeba s dítětem nadaným, tak bude moct té podatelny nebo té webové aplikace používat a my vlastně chceme, aby na dotazy odpovídali nejenom knihovníci, ale samozřejmě i pracovníci Národního pedagogického institutu nebo České školní inspekce, takže bychom chtěli, aby se nám do té databáze zapojilo co nejvíce subjektů zabývajících se vzděláním a celoživotním učením. Předpokládáme, že budeme jednou měsíčně vydávat k této webové aplikaci i newsletter. Pro mě základní část té prezentace je příklady praxe z českých, moravských a slezských knihoven. Protože vyjmenovat vám všechny kontakty na ředitele krajských knihoven nebo na krajské metodiky, protože tak, jak jsem vás před chvílí seznamovala se sítí knihoven přes Národní knihovnu, po krajské knihovny a po pověřené knihovny, tak v odkaze na slajdu níže naleznete vlastně kontakty na všechny krajské knihovny a jejich metodiky. Možná, že některý z nich dnes prezentaci sledují. A já jsem si teď připravila krátký sestřih toho, co najdete v českých knihovnách. Mám tady prezentaci Královéhradeckého kraje, která má svou krajskou knihovnu a zároveň i knihovnu města Hradce Králového. Takže je to kraj, kde působí jak krajská knihovna, tak i knihovna města Hradce Králového. A já jsem dostala podklady k zajímavým věcem, které právě dělá knihovna města Hradce Králového. Jsou to festivaly školní četby, festival dětských knih pro ředitele a učitele mateřských škol. Knihovna pořádá programy pro družináře, knihomít, program knížky do lavice, celoroční hru na podporu čtenářské gramotnosti Lovci perel, knihovny, program knihovny pomáhají s problémy, pořádá příměstský tábor spisovatelů, literární soutěž, příběhy domů a 3D kreativní dílnu. Abyste neměli z tohoto kraje jenom tištěné slova, tak tady právě máte pár snímků z toho, jak vypadá 3D dílna
v knihovně města Hradce Králového. Máte tady odkazy právě na programy doporučená četba pro žáky 8. a 9. tříd. Máte tady krásný odkaz na publikaci Knížka do lavice. Máte tady fotku z festivalu čtení a samozřejmě spoustu dalších aktivit najdete právě na stránkách knihovny města Hradce Králové. Za Liberecký kraj bych chtěla představit projekt, který pořádá krajská nebo kterým jehož nositelem je Krajská vědecká knihovna v Liberci. A v krajské knihovně vzniklo metodické centrum pro podporu čtenářské gramotnosti v rámci projektu NAKAP, který vlastně jehož nositelem je zřizovatel krajské knihovny, a to Liberecký kraj. A více k tomu projektu najdete v odkazu, který je opět ve slajdu. A jedním z důležitých částí je, jak vést dílnu čtení a čtenářskou lekci online. V době, kdy knihovny byly uzavřené, tak knihovny se velmi rychle proměnily v centra, z kterých se vysílalo, a protože nebylo možné knihovnu navštěvovat, tak knihovny začaly připravovat spoustu čtenářských lekcí a spoustu dílen i online. Dále bych se tady chtěla zmínit i o programu Komiksem ke čtenářství a vizuální gramotnosti, který je vlastně taky zajímavým projektem, a všechny projekty, které dělá knihovna v Liberci, tak mohou vlastně sdílet školy z celé České republiky. Já jako bývalá učitelka jsem vždycky měla pocit, když ve škole vznikl nějaký zajímavý program nebo projekt, tak si ho učitelé nikdy nechtěli sdílet. Velké plus v knihovnách, ve všech českých knihovnách vidím v tom, že vše, co vznikne v rámci projektů, tak knihovny si vzájemně sdílejí, a sdílejí to nejenom v rámci regionu, ale sdílejí to v rámci celé České republiky, což byl příklad projektu, který nám představovala paní doktorka Mazáčová, a ten projekt byl zasazen do celé České republiky a nyní právě lekce, které vám paní doktorka připravovala, tak mohou využívat vlastně všechny knihovny a všechny školy v celé České republice. Tady bych chtěla představit knihovny Moravskoslezského kraje, kde působí v Ostravě také Krajská Moravskoslezská vědecká knihovna a zároveň tam působí i knihovna města Ostravy. Já jsem tady vybrala tři důležité věci, které vlastně spravuje Krajská knihovna města Ostravy. Pořádá právě pro studenty konzultace a kurz Napíšu diplomku, citování snadno a bezbolestně. Pro školy dělá spoustu zajímavých přednášek mediální gramotnosti a přednášek o kyberbezpečnosti a o tom, jak si zřídit v knihovně makerspaceovou dílnu. Pro učitele připravuje metodickou podporu pro mediální gramotnosti a výukovou robotiku. Já doufám, že se Moravskoslezská vědecká knihovna v Ostravě dočká i výstavby velké černé kostky a že vlastně to, co dělá teď v celá vhodných prostorách, tak přenese do moderních prostor, které si knihovna 21. století zaslouží. Dále bych tady chtěla zmínit spoustu zajímavých aktivit, která dělá regionální knihovna v Karviné. Ať je to knihovnické divadélko se scénickým čtením, a tady vidíte to propojení předškolních dětí, a zároveň úplně stejné knihovnické divadélko pořádá i pro seniory, a to třeba i pro klienty domovech pro seniory. Pak dále bych chtěla zmínit pohádkovou zahrádku Skřítka knihomilníčka, setkání s polskými autory knih pro děti a mládež v rámci projektu S knihou na cestách. Protože Polsko je k Ostravě velmi blízko, tak tady vlastně vznikají i krásné přeshraniční projekty.
Odpoledne s tátou je vlastně program, který podporují Ostravsko-Karvinské doly. Projekt Společně s úsměvem je vlastně projekt, který bojuje proti nemocem a postižením dětí. A arteterapeutické programy pro seniory, tak to jsou všechno vlastně edukační a zároveň léčebné programy pro všechny cílové skupiny. Zároveň knihovna v Ostravě, v Karviné pořádá mezinárodní knihovnickou konferenci Profese knihovník. A ještě se mi líbily z těch zaslaných materiálů programy Hořet, ale nevyhořet a Skvělé texty v kostce. Tady máte zrovna program z té konference Profese knihovník. Tady máte scénické divadýlko a další vlastně projekty, které dělá knihovna v Karviné. Ve Zlínském kraji se mi velmi líbily projekty, které pořádá nebo které realizuje krajská knihovna Františka Bartoše ve Zlíně. A tady bych chtěla pro školy zmínit projekt Knížka do lavice. Tento projekt je vlastně zajištěn tak, že si školy mohou půjčovat soubory knih. Ten soubor znamená, že si škola půjčí 30 exemplářů pro jednotlivé třídy základní školy do hodin českého jazyka a pro vyučující jsou ještě k dispozici zpracované pracovní a metodické listy. A zároveň na to navázala teď nová ještě nový projekt Hra do lavice. Vzdělávací programy mají jak v offline, tak online formě pro základní a střední školy. A líbí se mi, že knihovna Františka Bartoše nedělá lekce jenom v knihovně, ale dělá lekce i s tím, že zajíždí do škol. Takže vlastně knihovnu přesune do škol. Městská knihovna Vsetín dělá akreditované kurzy pro pedagogy. Knihovníci to mají tak, že kurzy nejsou potřeba, aby byly akreditované. Vím, že pedagogičtí pracovníci mohou chodit jenom na kurzy, které mají akreditaci. Takže knihovna Vsetín má ty kurzy pro knihovníky, teda pro pedagogy akreditované a připravuje i kurzy na kritické myšlení, vyhledávání v elektronických zdrojích a nově i využití robotických hraček a technologií ve výuce. Všechny aktivity, které máte zmíněné v mé prezentaci, tak na ně máte odkazy právě v daných slajdech. Tady máte vlastně zase obrázky toho, jak vypadá knížka Hra do lavice, jak vypadají knížky nebo jak vypadají další projekty a co všechno dělá nejenom knihovna ve Zlíně, ale i knihovna ve Vsetíně. Samozřejmě v každém regionu působí i další knihovny, právě že Zlínský region vydává i časopis, který se jmenuje Zvuk a to je jsou to vlastně zkratky pověřených knihoven Zlín, Kroměříž, Uherské Hradiště a Vsetín. Takže ti jsou vlastně propojeni i tím svým společným časopisem. V kraji Vysočina, krajská knihovna Vysočiny má v plánu právě program celoživotního vzdělávání a celoživotního učení. A do tohoto programu se každoročně zapisují všichni účastníci tohoto projektu. Takže tady vidíte leták k zápisu na Univerzitě volného času. A tady dole jsou všichni účastníci, nejsou to jenom seniori, ale jsou to všichni ti, co se chtějí něco nového naučit a něco nového v knihovně dozvědět. Tady máte už běžnou lekci, kterou navštěvují potom účastníci té univerzity a tady máte vlastně návštěvu známého herce v knihovně i s pejskem, takže do dnešních knihoven ve 21. století už můžou návštěvníci docházet i se svými zvířecími miláčky.
Za Středočeský kraj jsem vypíchla tři zajímavé knihovny, které mají spoustu zajímavých aktivit. Středočeský kraj má sice sídlo v Praze, ale krajská knihovna působí v Kladně a krajský metodik pan Liška mi poslal vlastně odkazy na tři velmi aktivní knihovny, a to v Berouně, v Benešově a v Dobříši. Dobříšská knihovna velmi cílí na vzdělávací aktivity pro děti a mládež s takzvanou Malou Dobříšskou univerzitou. V Benešově mají krásný projekt Kafárna a Touky s knihovnou a Berounská knihovna vlastně má vzdělávací akci Berounskou akademii, která cílí na poznávání regionálních památek a regionu jako takového a připravuje spoustu vzdělávacích akcí a témat k tématu udržitelnosti. Pardubický kraj se může velmi chlubit městskou knihovnou v Poličce, která vybudovala centrum technického vzdělávání na půdě. Uvidíte za chvilku z tohoto centra i fotky. Toto centrum získalo ocenění v roce 2020 a knihovna je velmi aktivní právě ve vzdělávání k robotice. Městská knihovna ve Svitavách má velmi zajímavý projekt Kufr plný knih, kterým vlastně dopřává si vybrat všem dětem ve školách knihu, která je baví, a dát tím základ k utvoření své malé knihovničky. A městská knihovna v Ústí nad Orlicí se může pochlubit velkým a zajímavým projektem Akademie volného času, která organizuje cyklus přednášek pro veřejnost s regionálními osobnostmi. Všechny tyto projekty jsou vlastně nejenom k využití nejenom pro školy, ale i pro školní družiny a samozřejmě pro širokou veřejnost v rámci celoživotního učení. Pardubický kraj zaštiťuje krajská knihovna, která sídlí v Pardubicích a která je také velmi aktivní. Tady máte dvě krásné fotky právě z knihovny v Poličce, kde vidíte, že se s roboty učí pracovat nejenom děti, ale i učitelé a široká veřejnost. Tady na dolním snímku máte krásnou fotku z knihovny ve Svitavách projektu, který se nazývá Kufr plný knih. A tady máte ještě dva snímky z knihovny v Ústí nad Orlicí. Jeho český kraj má svoji krajskou knihovnu v Českých Budějovicích a chtěla jsem, nebo až z mého pohledu je velmi aktivní městská knihovna v Písku, která je nově opravená a která je v současné době velmi aktivní. Pořádá minifestivaly čtení v knihovnách, podporuje polytechnické vzdělávání a pořádá v rámci právě projektu MAP 2 i prázdninový program Vševěd, který cílí právě na propojení češtiny, fyziky, chemie, přírodopisu, dějepisu. Probíhají zde o prázdninách i intenzivní prázdninové kurzy výuky angličtiny, které vedou právě rodilí mluvčí, kteří žijí v Písku. Vznikl zde v krásných prostorách polytechnický klub, matematicko-fyzikální klub a astronomický klub, který má na věži knihovny i svoji krásnou hvězdárnu. Vznikají zde na podporu řemeslného vzdělávání i kurzy šití v knihovně. Projekt Svět hrnci a neb komunitní vaření vlastně propojuje komunity všech různých cizinců, kteří žijí právě v Písku. Pro děti i dospělé pořádá kurz psaní všemi deseti a probíhají zde právě kurzy výuky českého jazyka jak pro cizince, tak i pro
návštěvníky z naší nebo z České republiky. Jmenují se ty kurzy bez překladu. A potom jsou tady intenzivní právě konverzační kurzy s lektory z řad právě rodilých mluvčích z Písku. Knihovna v Prachaticích cílí Akademii třetího věku virtuální univerzitou i kurzy celoživotního vzdělávání s profesorem Weissem z Teologické fakulty České univerzity právě na celoživotní učení hlavně pro seniory, ale pořádá i jazykové kurzy, Akademii zdraví, hudební podzim s knihovnou a kurzy paměti. A velmi jim závidím projekt Erasmus s Litvou, Norskem a Slovinskem, kde opět cílí na vzdělávání seniorů v oblasti jazyků, technologií, storytellingu a poznávání místních tradic. Zaujala mě i literární kavárna v domově seniorů mistra Křišťana. Velké množství aktivit dělá Městská knihovna Tábor a protože my už přetahujeme, tak vlastně i aktivity z té Městské knihovny Tábor můžete zhlédnout v otevřeném odkaze tady v této prezentaci. Tady máte pár obrázků právě z knihovny v Písku, kdy tady máte kurz šití, tady máte kurz psaní všema deseti, kurz českého jazyka, politechnický astronomický klub, kurz vaření, kurz bez překladu, festival čtení, takže těch aktivit opravdu máte hodně. Svoji prezentaci bych chtěla zakončit vlastně naším regionem. To, co dělá naše knihovna, o tom jsem se zmínila na začátku, ale chtěla bych prezentovat vlastně naše pověřené knihovny, i když jich máme 8, mám zde knihovny jenom 4, a chtěla bych se zmínit o tom, že Městská knihovna v Děčíně každý rok pořádá 70 kurzů pro 600 účastníků. Jako novinku letos otevřela herecký kurz a pořádá neobvyklé vzdělávací přednášky třeba na téma mozek, jedlé, květy, meditace. S městským architektem mají možnost čtenáři procházet regionální památky, pořádají cvičení pro seniory, kurzy plavání, a chystají podobně jako my astronomický kroužek pro děti a workshopy k tématu udržitelnosti. Chomutovská knihovna naopak má pro vzdělávání celé vzdělávací oddělení, pořádá samozřejmě také Akademii třetího věku pro seniory, ale zdravotní cvičení jak pro maminky s dětmi, tak pro teenagery, tak i pro samozřejmě seniory. Součástí knihovny je krásná učebna na dopravní výchovu, a protože Chomutovská knihovna sídlí v zámku, tak tam mají velmi mnoho prostor, mají tam dvě samostatné galerie, pořádají tam kurzy jógy, tance, tvůrčího psaní, kurzy fotografické. A jako zajímavost bych chtěla připomenout, že mají i babí léto s knihovnou, kde pořádají vlastně příměstský kemp pro seniory. Na teenagery velmi hodně cílí Městská knihovna v Litvínově, která dělá lekce informačního vzdělávání pro všechny typy škol od mateřských až po střední a cílí právě ve své herně na teenagery, to znamená 13 plus a výše. Velmi mě pobavil a děti se na něj velmi těší přípravný kurz k maturitě z češtiny, který je vždycky naplněný těsně před maturitami a také vede pro seniory Univerzitu volného času. A v našem regionu bych řekla, že je velmi aktivní, a řekla bych nejenom v našem, ale z těch městských knihoven celkově Městská knihovna Louny, která již 16 let vede třetí věk, kdy lektoři jsou z řad čtenářů a tento projekt je velmi úspěšný. A knihovna opravdu není jenom tou knihovnou, ale v knihovně vlastně slouží sociálně terapeutická dílna a sociální služba s kavárnou Jeroným, která vlastně, díky které mohou v knihovně probíhat i svatby. Knihovna má své vlastní malé nakladatelství, má svůj knihovní, má svoji klubovnu Lunu a
Na výstavišti provozuje i letní kino a velký přednáškový sál, kde probíhají i knihovnické plesy. Tady jsem vám dala jenom pár snímků toho, co pořádá vlastně, jaké kurzy pořádá Městská knihovna v Děčíně, jak vypadá představení na výstavišti v amfiteátru v Lounech. Tady na tom snímku vidíte deskohraní v Chomutovské knihovně a tady festival pro teenagery v Litvínovské knihovně. Těch aktivit, které dělají knihovny, je velmi mnoho a ten čas samozřejmě na tu prezentaci byl velmi malý, ale my přivítáme obě dvě, jak kolegyně, tak i já, veškeré dotazy a pokud ještě dostaneme prostor představit blíže jednotlivé regiony, tak bychom byli rádi a nebo vám můžeme pro kabinet zpracovat vlastně za jednotlivé regiony vlastně aktivity, které se dějí v tom daném regionu, odkud jednotliví pedagogičtí pracovníci pochází. Já vám děkuji za pozornost a nyní prostor pro dotazy. Já si myslím, že celkově se v chatu objevuje opakovaně poděkování za přínosné informace a to byl vlastně náš společný cíl, aby to téma knihovna jako vzdělávací prostor pro 21. století, aby to bylo něco, co bude pro vás přínosné a věříme, že tu spoustu informací, které především paní ředitelka přinesla ze všech koutů naší republiky, takže si pro svoje vzdělávací potřeby, ale taky třeba pro volnočasové potřeby nazdílíte, využijete je, protože opravdu knihovny byly představeny jako místo, kde člověk může strávit v podstatě celý život od malička až po tedy seniorský věk a nemusí to být svázáno pouze s tím prostorem, který je limitován nebo ohraničen vzdělávacím obdobím našich dětí, našich žáků. Byť samozřejmě to pro nás byla informace, kterou jsme vám chtěli sdělit jako klíčovou, aby bylo zřejmé, že knihovny tady jsou pro vás partnerem a budeme dělat všechno pro to, abychom významným aktérem spolupráce se školami zůstali a abychom jim byli možná ještě více a k tomu samozřejmě směřují jak všechny ty dokumenty, které tady byly představeny, tak samozřejmě pilná práce nás všech na seberozvoji a na podpoře toho, aby i knihovníci dostávali žádoucí metodickou podporu k tomu, aby mohli to partnerství s učiteli rozvíjet na daleko lepší úrovni ještě a cílenější, k tomu nám můžou pomoct. Vlastně i ty nové chystané projekty nového operačního programu Jan Amos Komenský, o kterém určitě ještě bude řeč, protože se teprve připravuje, takže o něm tím mluvíme jenom v čase budoucím a naději, že zase přinese nějaké společné, velké třeba, ale i menší regionální, lokální projekty spolupráce. Tak já děkuji paní doktorce za to, jak vlastně shrnula všechny, nebo celý ten webinář. Já za mě i za ní velmi děkuji za vaše poděkování, které nás samozřejmě těší. Děkujeme i za váš zájem a věříme, že se nám podaří změnit díky možnosti vystoupit pohled veřejnosti na knihovny. Že to opravdu už dnes nejsou jen půjčovny knih, ale že jsou to pro nás primárně vzdělávací a komunitní centra, která jsou přístupná každému, kdo je chce navštívit. Takže za mě si přeji, aby knihovny byly vlastně do budoucna možná víc navštěvované než školy, protože já beru knihovnu za takovou neformální školu. Když se někdo něco chce dozvědět, když se s někým chce setkat, tak kde jinde by to mělo být než v knihovně. Když máte hlad, přijďte do duchu knihovny, protože knihovny vám nabízí duševní potravu a ta, já si myslím, že je nejdůležitější. Mm-hmm. Přeji vám všem krásný večer a děkuji. Děkuji, zdravím všechny z Brna a těším se na viděnou.